Eriku, gratulace k výhře 3-1, zároveň i k 6. vítězství Havířova z posledních 7 zápasů. Ty si tady odehrál, mám pocit, 4. zápas, jestli se nepletu, když tak mě oprav. V podstatě částečně si tady možná přinesl i toho vítězného ducha. Co říkáš na ty poslední výsledky? No, tak to je jenom dobře, že takhle vyhráváme, že jsme se dotáhli na 6. místo. Tady hlavně jsme uskočili baráži a teďka stoupáme vzhůru k baráži do extraligy. A tak ne, sranda, jako bylo by fajn, kdyby se nám podařilo i třeba na to 5. místo, já teďka nevím přesně, jak je to tam s bodama, ale když nám to bude šlapat takhle do konce sezóny, tak to bude jenom dobře. Bylo by to tady dobré pro město, pro fanoušky i pro nás, kdyby jsme si zahráli playoff. Ty, pokud se nepletu, jsi stále kmenovým hráčem Třince, tady si na hostování do konce sezóny. Jak jsi zrodil ten tvůj transfer tady? Protože ono se, mám pocit, spekulovalo už před sezónou, že by si tady mohl zamířit a nakonec z toho bylo Rusko, druhá nejvyšší soutěž, jejich vyšší liga Tver. Já jsem zkoušel se nějak dohodnout v Třinci, ale bohužel nějak jsme se nedohodli ze začátku nebo na prodloužení smlouvy. Tak jsem zkoušel nějaké jiné varianty a abych pravdu řekl, tak jsem moc jako chtěl zkusit i něco jiného. Tak agenti nějak sehnali prostě Rusko, tak já jsem říkal, jo, nová zkušenost, nová věc pro mě. Sice ruština to mi vůbec nic neříkala, ale pro mě to byla velká zkušenost a poznal jsem jiné věci, jiný hokej, jiné cestování, jakože to byla paráda, no, pro mě, takže já to beru jako zkušenost, i když jsem tam vydržel jenom 4 měsíce, protože se nějak extra nedařilo, za těch 8 zápasů jsem měl vlastně jenom 2 nebo 3 nahrávky, tak potom jsme se vlastně tam ukončili, nebo oni to se mnou ukončili, že nebyli spokojení, že jsem moc nebodoval, tak jsem potom přijel sem, byl v jednání nějak ještě Chomutov jako extraliga, to taky padlo, tak jsem podepsal zpátky v Třinci vlastně a šel jsem na hostování sem. O ruské KHL se dneska už píše celkem dost, mluví se o ní dost, ale o té vyšší lize spousta fanoušků povědomí nemá. Ty jsi zmínil jednu celkem zásadní věc, cestování. Řekni nám, jak to teda v Rusku v té druhé nejvyšší soutěži, a přiznám se, že nevím, jestli je Tver mužstvem na špici nebo ze spodu tabulky, jak teďka to tam chodí? Oni jsou teďka tak nějak na, podle mě, se mi zdá, že se pohybují tak, jak tady Havířov kolem toho 6. 10. týmu, tam je, se mi zdá, 24 týmů, do playoff jde 16, takže tam byla zásada hlavně jakoby být v playoff. Ale zatím musím říct, že teďka to podle mě tam mají nejlepší výsledek za tu dobu, co hrajou tu nejvyšší ligu. A to cestování tam, to je celkem krušné, ale jakože zase, jak jsem říkal, poznal jsem nové věci. Vždycky se hrály 3 zápasy doma, 3 zápasy venku. Buď se jelo vlakem, autobusem, nebo když už to bylo přes třeba 3000 km vzdálenost, tak se jí letělo. Ale měli jsme i cesty vlakem, kdy jsme jeli třeba 24, 21 hodin, jo, a takové, dojeli jsme někam na zápas, toho zápasu jsme přejeli dalších třeba 6 hodin na další zápas autobusem. Tam jsme seděli po dvou, tady to je dobrý, že sedíme aspoň po jednom, a tam jsme seděli po dvou třeba, pak nazpátek se toho 3. zápasu jsme jeli třeba 20 hodin autobusem ve dvou, takže to byl jako mazec, ale nějak mi to tam ani nepřišlo, jo, když sedím tady v autobuse, tak všichni říkali, ty brďo, přijede Litvínov, nebo my pojedeme do Litvínova, budeme mít tvrdé nohy. A když jsem si řekl, že tam jsme jeli třeba 16 hodin autobusem, tak teďka ty štreky, co jsou tady, jsme jeli do Benátek, tak mi to ani nepřijde dlouhé. No. Takže i pozitivní zkušenost v tomhle. V jakém rozpoložení si našel Havířovský hokejový klub? Teď narážím na tu hráčskou stránku. Tady se půl sezóny zvykalo na to, že kluci najednou hrajou soutěž, kterou nikdy v životě část z nich nehrála. Platilo se vyloženě nováčkovská dáň, teď se vyhrává. Jak to tady funguje z tvého pohledu člověka, který přišel pozdějc, ale může mít třeba i nad tím nadhled, může mít jiný úhel pohledu? Tak já si myslím, že tady hlavně, jakože, ne, nebudu říkat zkušený mančaft, pár kluků tady je zkušených, prostě co hrálo extraligu, hrálo i ty první ligy, ale spíš si myslím, že tady je takový ten mladých hráčů a já, dá se říct, znám skoro všechny kluky, protože dá se říct, že je to kolem mojeho ročníku a hrávali jsme spolu, nebo proti sobě spíš, i spolu s některýma klukama jsme hrávali, dá se říct, od žáků, takže se tady všichni známe, takže já jsem nešel do ničeho neznámého, já jsem vlastně už tady byl před několika lety, ale to taky tady nějak neklaplo, takže já si myslím, že máme jakože hodně silný mančaft a některé kluby si myslím, že nás i podceňují. Tím, že jsme jakoby mladí hráči, ale zase, když do toho zabereme, tak tím, že jsme
mladí, tak jsme docela takový zarputilí a snažíme se hrát prostě rychlý hokej, no. To nám přináší asi body. Jak na tebe působí úroveň první ligy? Protože u hráče, který má zkušenosti z extraligy, byť pravda prosadit se v Třinci, zvlášť pro mladíky, tam je to historicky strašně náročné, spousta z vás by o tomhle mohla vyprávět, ale byl jsi v Rusku, teoreticky kvalitní země hokejově, a teď najednou boom první liga. Nepůsobíš na mě dojmem, že bys to bral jako nějakou degradaci. Jak se ti zdá teda úroveň první ligy? To, já si myslím, tam v tom, třeba když jsem byl v tom Rusku, tak to bylo asi něco mezi extraligou a první ligou. Jo? A tady jako záleží taky, s kým se hraje, jo? Nebo proti komu se hraje. Některé ty zápasy, třeba teďka, jak jsme byli v tom Havelbrodě, říkali, jak Havelbrod šlape všechno, ale když jsme tam byli, jo, tak mi ten mančaft nepřišel nějak dobrý, jo? Nebo něco, že jsme prostě hráli v pohodě, nedivočili jsme, sice dvě třetiny, to byla tahačka, ale nepouštěli jsme je do nějakých velkých akcí nebo takhle z toho. Je to přijde jako dobrá úroveň, říkám, hrál jsem minulý rok, že za Olomouc pár zápasů a tam třeba ty zápasy z Boleslaví a tady tyhle ty byly jakože, dá se říct, na extraligové úrovni. Tak já jenom čekám, až teďka budeme hrát s nějakým silným soupeřem a to bude srovnání teprve. No. Takže Třebíčtí nějak moc silná nepřišla? Trenér Danček jako tvrdil, že to byl nejsilnější mančaft, respektive nejlepší výkon, který tady kdo z hostujících týmů předvedl. Tak to já bych těžko posuzoval, protože je to druhý zápas, co jsem tady hrál. Ale jakože, jako jo, určitě neříkám, že tady jsou špatné mančafty nebo takhle. Tady, jak se říká trenér náš, my můžeme porazit každého, ale každý můžeme taky prohrát. Takže záleží vždycky k tomu, jak se k tomu zápasu postavíme a jestli se k nám přiklní trochu štěstíčka, což se nám teďka nějak jakž tak přiklání, tak doufám, že to vydrží dál. No. Dneska si hrál v útoku s Michalem Števkem, s Ondrou Šedivým z Vítkovic. Jak se vám takhle hrálo spolu? Jak ta spolupráce funguje a jak to třeba vnímáš i ty z toho hlediska, že ty si tady nastálo, ale třeba Ondrej Šedivý právě jednou hraje, jednou nehraje a tak. Tak mě to nevadí, jako, buď je tam Šedia, nebo tam je Rostňavaroš, jo, takže my jsme spolu už taky se Šedivou se známe dlouho a už jsme, já nevím, možná jsme si už spolu i někdy zahráli někde. Teďka si nejsem jistý, ale mě to nevadí, Šedia je technický typ, prostě já se snažím taky být trochu technický, takže my si jako takhle vyhovujeme a Štefy je takový ten důrazný hráč, prostě, kterého potřebujeme v pětce a umí, když mu nahrajeme nebo něco, umí zakončit, umí proměnit šanci, takže nám ta line si myslím, že je dobře složená, jakože takhle to po taktické stránce, takže to mi vyhovuje. A ještě poslední věc, samozřejmě je mi jasné, že částečně budeš střílet od pasu, protože tady nejsi dlouho. Kam až se Havířov podle tebe může dostat? Ty už pár zápasů si odehrál v této sezóně, vidíš, v jakém rozpoložení ten mančaft je teď? Říkám, když bude to štěstíčko, můžeme dojít daleko, jo. Ale záleží na tom, jak nám to bude lepit dál, prostě jak se bude dařit, ale já si myslím, že playoff, já bych ho chtěl strašně hrát playoff, takže uvidíme, jak to bude. No. Já si myslím, že na to playoff tady mančovnu máme, tak uvidíme, jestli to půjde dál a dostaneme se tam. Tak jo, díky moc a ať to vyjde. Taky.